Krásný den, vítejte u dalšího podcastu Televize V1, podcastu, který můžete sledovat v našem vysílání, který můžete i zpětně sledovat na našem YouTubeovém kanálu a zdravím i vás, posluchače podcastových platform, jako je Spotify, SoundCloud a nebo Apple Podcast. Mými dnešními milými hosty je paní ředitelka základní školy Staňkova Gizela Kostelecká. Krásný den. Krásný den i vám. A pan Tomáš Blumenstein, který tady je dnes za Svět vzdělání. Krásný den. Dobrý den. Škola, svět vzdělání a předtím, než jsme začali, jsme se bavili o tom, že vás dohromady dalo něco, čemu se říká fenomén inteligentních dětí. Nevím, jestli jsem to řekl správně. Jak to bylo? Proč vy dva jste se setkali a proč je potřeba věnovat pozornost těm chytřejším dětem? Fenomén nadaných dětí. Svět vzdělání, jak jste uvedl, tak začali jsme někdy v roce 2012 a začali jsme připravovat program pro základní školy. My ve spolupráci se základními školami zřizujeme na nich třídy s rozšířenou výukou angličtiny, matematiky, logiky, programování. A ty třídy celkem přirozeně slouží k rozvoji dětí, které jsou intelektově, řekněme, od mírného nadprůměru až po ty nadané. A není to pouze pro nadané děti, ale je to pro děti, řekněme, šikovnější a až teda pro ty nadané. A snažíme se během té jejich školní docházky v té základní škole vlastně rozvíjet tím, že mají jednu hodinu denně navíc, 5 hodin týdně, ale mají tam celou řadu dalších přidaných věcí a my pracujeme s těmi pedagogy a pracujeme s tou školou a snažíme se vlastně tento jejich vzdělávací program prostě obohatit a doplnit. A když jste se zeptal, proč ty nadané děti, tak pro ty nadané děti je to vhodné zejména proto, že pokud oni začnou chodit do běžné základní školy a třeba ještě narazí na paní učitelku, která není úplně empatická, která je zvyklá to mít tak jako nalajnované, že takhle to děláme prostě všichni 30 let a je to tak dobře, tak ty nadané děti nesmírně trpí, protože oni potřebují prostě jiný přístup. Jo? Ten standardní přístup v té škole je směřovaný na ten střed, na ten průměr. A ty děti, které jsou mimo ten průměr, ať už teda doprava nebo doleva na tom spektru, tak pro ně to úplně vhodné není. A my se snažíme i v těchto třídách vlastně ty děti zachytávat a snažit se jim pomoci v rámci vždycky celého toho okresu, snažit se jim pomoci se dostat do prostředí, kde se nebudou cítit špatně a kde budou rozvíjeny více. No a protože základní škola Staňková už předtím měla svůj program pro nadané děti a nějakým způsobem je taky vyhledává, taky s nimi pracuje, tak když jsme se postupně rozvíjeli, protože ty tři jsme začínali v Prostějově a pak jsme otevírali v Opavě a v Ostravě, v Brně a máme dneska na 13 školách, tak když jsme před nějakými 5 lety zahajovali spolupráci tady na Pardubicku, tak přirozeným partnerem pro nás byla právě základní škola Staňkova, která už s těmi nadanými pracuje. Tak jsme se dali tak dohromady, domluvili jsme se, že to půjde a snad máme pocit, že to docela jde. Paní ředitelko, vy máte to moto, stavíme na výjimečnosti každého žáka. Teď jsme mluvili o tom, že jsou žáci, kteří jsou ještě výjimečnější. Co vám tahle spolupráce přináší? Co to přináší těm výjimečným žákům? A co to přináší těm žákům, kteří nepatří do té škatulky výjimečný? Možná, že bych se taky vrátila o těch pár let zpátky, vlastně ještě předtím, než jsme začali spolupracovat, protože my jsme jako každá základní škola fungovali tak, že jsme se především věnovali dětem se specifickými poruchami, ať chování, učení. Když to vezmu v rámci inkluze, inkluzivní právní normy, tak já vždycky jako pro zjednodušení uvádím, že to je jeden z těch pólů. Ale vedle toho jsme vnímali, že v té době v těch přeplněných třídách máme děti, které prostě jsou, jak říká pan Blumenstein, které jsou šikovné. A teďka veme to šikovné na cokoliv. A to jsme chtěli podporovat, protože my jsme zpočátku se zaměřovali na sport, na výtvarnou výchovu, na matematiku, na český jazyk. Víceméně to, co jsme mohli v rámci personálních možností v té škole nabídnout. Takže to motto, nebo respektive ta vize, ta vznikla vlastně až po určité cestě té školy.
A díky tomu, že jsme vnímali, že tam máme děti, které jsou na něco šikovné nebo mají vyšší potenciál na, řekněme, i tu češtinu, matematiku, ať nemluvím jenom o výchovách, tak jsme chtěli udělat něco i pro tyto děti a potažmo vlastně i pro ty učitele, protože ono, když se dlouhodobě věnujete pouze tomu jednomu spektru, tak přece jenom jako volíte formy a metody práce spíše přizpůsobené těm dětem se specifickými, řekněme třeba poruchami učení, což jsou taky velmi inteligentní jako děti, ale mají tam určitou poruchu. A my jsme chtěli, abychom se zaměřili i na ty děti s určitým potenciálem, talentem a nezaměřovali se jenom na ten průměr nebo na ten střed jako takový. Díky tomu jsme vytvořili program, který jsme nechali ve třídách. Takže my jsme v té době ještě nedělali třídu tady s rozšířenou matematikou, s rozšířenou výukou matematiky, anglického jazyka a logiky. Ale postupně jsme vytvářeli program pro celou třídu a ten program byl zaměřený na oba dva póly, na ty děti se specifickými potřebami a na ty děti s talentem. Jak se takové talentované dítě hledá? Jak je najdete? Testujete ty děti nebo už máte ten support přímo z té školy, která asi zřejmě ví, že ty děti jsou talentované, jsou nadprůměrně inteligentní? Já pokud vím, tak nadprůměrně inteligentní děti jsou buď hodně mluvné, anebo jsou naopak nemluvné, protože nechtějí zasáhnout. V podstatě ty takový ty první náznaky mohou ukazovat na každého. Ono se to úplně snadno nerozliší. Já dokonce říkám, že většina učitelů třeba v těch třídách ani ty nadané děti nemusí poznat. Je to proto, že máte široké spektrum toho nadání, široké spektrum i typologie těch nadaných dětí. Jsou velmi různé. Takže ano, jak říkáte, když je to upovídané šikovné dítě, které se vám pořád hlásí a kterému všechno jde v té škole a má pořád jedničky, tak jste schopni ho jako učitel zařadit mezi ty nadané. Ale pak tam máte dalších 5 jiných dětí, které se projevují úplně jinak. Takže v zásadě objektivní metody, když se budeme bavit o identifikaci intelektu, tak jsou spíš psychologické nástroje a jsou to určité formy testů. A můžeme se bavit o čistě logické inteligenci, nebo se můžeme bavit o nějakém Gardnerovu schématu, kde máte i takové věci, jako je hudební nadání, nebo výtvarné, nebo intrapersonální, interpersonální. Prostě je tam celé spektrum toho, v čem to dítě může být šikovné. Takže ono to, co třeba má ta Staňkovka v tom motu, že na tom každém dítěti se snaží najít to, ty jeho silné stránky, tak to není v žádném případě klišé, protože každé to dítě v něčem může vyniknout. No ale my, když se potom budeme bavit o tom čistém intelektu, o té kognitivní inteligenci, tak tam to vlastně jsme schopni testovat. A my ten výběr děláme tak, že protože do těch našich tříd se nejdřív musí projevit ten rodič, že tam to dítě chce zapsat. Je to i proto, že ti rodiče si za to platí nějaký měsíční poplatek a ty hodiny navíc tam mají vlastně z rozhodnutí rodičů, tak my nejdříve informujeme rodiče o tom, že takový program existuje. Ono se nám jich třeba 50 přihlásí a my je potom projdeme takovým multispektrálním testováním, kde máme prostě různé části, podíváme se na ně z různých stran, jak z pedagogické, tak psychologické stránky. Přidělujeme tomu nějaké body a pak to přes nějaké vzorce posčítáme a vlastně vybíráme standardně 22 nejšikovnějších dětí do té třídy. Takže tohle to děláme před nástupem do té první třídy v tomhletom případě. Jinak samozřejmě ty děti, které potom jsou v jakýkoliv jiných základkách, tak můžou projít pod testováním intelektu, může ta škola se snažit zjišťovat to jejich nadání i v průběhu dál. Ale my to do těch 30 a vzdělání děláme ještě před zápisem. Proč takové děti potřebují pomoc? Každý může říct, to je chytré dítě, tomu jde učení, jde mu všechno, pomůže si samo a nejvíc za to zocelí v tom životě. Proč potřebují pomoc? Co jim to, před čím je může uchránit to, že najednou se jim budete víc věnovat, že je pošlete nějakým konkrétním směrem, že je nebudete plošně učit? Dá se to popsat? Proč takové dítě potřebuje pomoc a podchytit? To bych řekla, že slýchám tohleto dost často, že šikovné, chytré děti si prostě pomohou sami.
Nicméně dle mého názoru ten důvod je ten, že právě chceme uchránit před tou šedí. Před tím, že i před tímhletím názorem, že každé chytré, šikovné dítě si pomůže samo. Pan Blumenštejn tady říkal, že leckdy ten učitel a možná i v návalu všech těch dalších povinností k všem těm dětem, vemte si, že v současné době jsou většinou ty třídní kolektivy 25 a víc, tak buď to, nechci říkat, že úplně na to nemá čas, ale pokud to není člověk, který se opravdu na tyto děti chce zaměřit, tak se může stát, a to i po půl roce v první třídě, že ten určitý talent, potenciál toho dítěte naprosto zanikne, protože se mu nikdo nevěnuje. Protože třeba právě proto, že on se pořád hlásí a není čas na ty ostatní. Nebo právě proto, že je naprosto nemluvný, a tudíž i potom můj názor jako pedagoga může dojít jako k tomu, že to asi šikovné dítě na nic nebude. Nebo se může projevit ještě i jiným způsobem, že naopak třeba i zlobí a může dostat určitou nálepku. A díky, když to zase vrátím zpátky do těch našich jako běžných tříd, tak to, že se vedle těch specifických jako potřeb snažíme zaměřovat i na ten talent, tak na tom prvním stupni vedeme ty učitele k tomu, aby se nad, řekněme, atypickým projevem toho dítěte, aby se tím zabývali, jako proč to je. Že to nemusí být jenom ta specifická potřeba, ale že to právě může být ten talent. Ona ta varianta, kterou zmínila paní ředitelka, že to dítě zlobí, tak to je vlastně v důsledku ta lepší. Protože to dítě tím v podstatě jako volá o pomoc a tím třeba skončí v nějaké té psychologické poradně a zjistí se, že ta nadání tam je. Ale pak je celá spousta variant, že ty děti skončí v demotivaci, že skončí v útlumu, v podvýkonu, protože paní učitelka mu prostě už třikrát řekla, ty už se nehlas, tak ono už se hlásit přestane. A často to končí i depresemi. V těch nejvážnějších případech jsou i sebevraždy. Jo, to dítě prostě nezvládne to že má obrovskou demotivaci v té škole, obrovský pocit zmaru a zbytečnosti a třeba po několika letech skončí v těžkých depresích. Takže není to úplně jako... Není to lehké téma a není to nic, co by ty děti zvládly sami. Jsou to přece jenom malé děti. Oni si neumí říct, prostě já bych toho chtěla víc. Jo, vy, když jste dospělí a budete mít, půjdete na trénink běhat a oni vás nechají běhat pomalu, no tak si řeknete, já to potřebuji rychleji. Ale když to bude to dítě, ono si to neřekne. A to, co my provozujeme v našich školách, já to přirovnávám takovému, jako pojďme si zaběhat, vezmeme dohromady skupinku 30 lidí a půjdeme si spolu zaběhat. Ale aby to bylo spravedlivé, tak si vezmeme dlouhou ocelovou tyč, všichni se ji takhle chytneme a poběžíme prostě spolu. No, a když si představíme, co to bude znamenat jako při tom běhu, tak ten střed, ten průměr, tak ten si to přizpůsobí a poběží to tak jako zhruba akorát. Ti, kteří jsou na tom sportovně tak jako já, tak já na tom budu takhle viset na té tyči a odřete mi kolena a nikdy to nedoběhnu. I když mě bude jako postrkovat ta učitelka ze zadu, tak prostě nikdy nepoběžím s tím středem. A ty děti, které jsou nadané, tak budou prostě lehce vyklusávat a budou to nesmírně nebavit a budou si připadat zbytečné. Ale tohle je to, co my se často snažíme v těch školách dělat. No, všichni jedeme na té stejné tyči těch celých 9 let a ty děti jenom čekají a čekají. A je to strašná škoda pro ně. Je to strašná škoda pro společnost, protože oni by toho dokázali daleko víc, ale asi to úplně nejhorší je ta psychická újma na nich, kterou si mnohdy nedovedeme představit. A my, když třeba pořádáme pak víkendové akce, nebo jo, setkáváme se s těmi nadanými dětmi už vyššího věku, kdy už si umí říct a slyšíte ty příběhy, tak oni, když se dostanou do prostředí, které sice jako by se mohlo zdát, že je výběrové, že se tam potkají ti nadaní, ale oni najednou zjistí, že nejsou divní. Že mají šanci mít kamarády, že mají šanci si s někým zahrát nějakou hru, protože s těma dětma v té svojí třídě si prostě nezahrají, protože jsou jinde. A najednou obrovsky pookřejí a zjistí, že tohle třeba, řeknou vám, že třeba tohle to celý život ve škole nezažili. A že se na to strašně těší. Takže jsou to pak takové jako dost silné příběhy a to nás vrací zpátky na ten začátek té základky, že je potřeba s těmi dětmi pracovat a rozpoznávat.
Jak se vám daří proniknout do toho školského systému, který přece jenom stále jede na tom systému Marie Terezie? Vychovejme si úředníky, kteří všechno umí a dělají to tak, jak má být v tabulkách, ale nemají vyčnívat, a najednou vy se věnujete dětem, které vyčnívají. Musím odpovídat. No. V tomhle tom hodně pomohla kurikulární reforma 2008, která umožnila základním školám si sestavit vlastní vzdělávací plány a dala jim vlastně velkou svobodu. Takže z tohoto hlediska má ředitel obrovskou svobodu. A pak, co do toho dál vstupuje, tak je školní inspekce a zřizovatel. My jsme v Pardubicích narazili na poměrně rozumného zřizovatele a vlastně to město nám v tomhle tom dalo podporu a té škole v tomhle směru fandí. Jsou města a troufnu si říct, že to tady řeknu, když jsme zahájili jednání tady v Hradci Králové a prostě bylo nám řečeno, že všechny školy v Hradci jsou stejně dobré a že se nebude žádná výběrovka nikde dělat, a tím to skončilo. Takže v tomhle ty Pardubice jsou jako rozumné, no a pak to ještě ovlivňuje školní inspekce, kdy zase celkem máme dobrou zkušenost, že ta inspekce v Pardubicích k tomu přistupuje rozumně a chápe ty potřeby těch dětí. Můžete pak narazit na inspektora, který vám bude šlapat po krku a říkat vám, ale tohleto dítě nedostalo to samé vzdělání jako ty všechny ostatní, nebo by ho dostalo, když tohle nepotřebuje a potřebuje úplně něco jiného. Takže narážíme ani tak ne na legislativní problémy, ale spíš pak už na konkrétní lidi. Je to o lidech. Možná teďka asi si neodpustím být aktuální, přeci jenom pandemie, kterou máme za sebou, věc, kterou lidstvo nezažilo v takové formě, pomohla sáhnout do těch modelů, protože ty děti zůstaly doma. Museli se učit doma, museli mít individuální výuku. Najednou to bylo úplně něco jiného. Mohlo to změnit tenhle ten přístup jak těch rodičů, žáků, učitelů, ředitelů, možná takovýhle organizací? Já si myslím, že to ještě nevíme. Že no. To se teprve projeví, až ta škola se vrátí a až vlastně zjistíme, jak moc se potom změnila, protože to období toho června nebyl návrat do běžné školy. To bylo takové jako hlídárna. Ale pokud se podaří od září ty školy běžně spustit, tak si myslím, že uvidíme, jak moc to nabouralo vlastně ty stereotypy a ono nejdůležitější je vlastně myšlení lidí, jo, myšlení učitelů, ale i třeba myšlení rodičů. Jo. My se často setkáváme s tím, že ti jsou mnohdy daleko konzervativnější, než by bylo potřeba. Takže uvidíme, jak se to změnilo. Paní ředitelka má velké zkušenosti, protože oni začali s online výukou vydatně. V tom bych jako řekla, že souhlasím s panem Blumensteinem, že určitě to uvidíme teďka od září. Třeba velmi kvituju to, že prostě začínáme, že nastupujeme, že nastupujeme všichni, že se bude online výuka řešit maximálně v nějaké skupině nebo řekněme třídě. To opravdu jako kvituju. K čemu u nás došlo, a tam musím říct, že to byl pozitivní posun, který mě až překvapil, že díky tomu, že jsme měli jako kvalitní vybavení, protože jsme byla škola, která jako je po IT rekonstrukci a máme k tomu i dobré lidi jako na uzřizovatele, které nám pomohly, tak byť kolegové pedagogové měli obavy, a je to naprosto logické, protože jsou pedagogové, kteří s technikou pracují úplně běžně, a pak je část pedagogů, kteří s ní pracují jako běžný uživatel a ještě k tomu má velké obavy. Ale tím, že jsme tu výuku jako online rozjeli za pomocí skvělých ajťáků a i s tím, že jsme si řekli, jdeme do toho, no teď co se může nejhoršího stát, dobře, no tak ta výuka zrovna v tu hodinu nepoběží, nepůjde technika, bude pomalý internet. Jako teď i na druhé straně máme naše děti, máme tam naše rodiče. Dokonce pak už jsem dostávala naopak po asi měsíci, kdy to probíhalo online výuka, tak jsem dostávala zpětnou vazbu i od svých kolegů, kteří říkají, já mám každodenní hospitace a jsem s tím úplně v pohodě. Takže bylo to o tom jenom překonat vlastně tyhle ty obavy. Jsem sama zvědavá, jak to půjde teď zpátky, protože ano, vnímala jsem hodně. Tam se velmi projevilo to, že pokud rodič má velký zájem o vzdělávání toho dítěte, tak on nám i pomáhal jako v tom, abychom nastavovali i to penzum toho vzdělávání doma, protože i pro nás to bylo naprosto nové a ještě navíc jsme očekávali, že to bude, řekněme, na 14 dnů a v klidu se vrátíme zpátky, no tak jsme nechtěli ty děti nechat doma víceméně na 14 denních prázdninách
prázdninách a dali jsme jim vlastně tolik učiva, kolik jsme běžně zvládali ho v hodinách. Nicméně nikomu z nás tu chvíli za prvé nedošlo, že to bude na tak dlouho a za druhé, že tomu dítěti doma trvá určitý čas, než on to pochopí, protože já jako učitel mu to v té třídě sdělím, když tomu nerozumí, tak mu to třeba zopakuju jeho způsobem, protože už ho znám, ale on domů dostane text a máme tady práci s textem, že jo, jako ten koronavir vlec, čím jako velmi pomohl. Museli jsme se naučit pracovat s textem a to dítě muselo dostat více času k tomu, aby se s tím jako popasovalo. A ty online hodiny fungovaly nejenom pro ten sociální kontakt, ale právě proto, když tomu nerozumí, tak aby se to tam s tím učitelem prostě řeklo. Samozřejmě i my jsme se museli připravit na ten fakt, že máme děti, které tu techniku doma nemají a museli jsme to jet vlastně v té frontě, řekněme, jako tištěné, setkávat se s jejich rodiči, předávat tu tištěnou formou zase domů, jako kontrolovat je zpátky, takže vlastně to bylo na třech takových frontách. No, tištěná forma, online výuka a práce přes IT techniku. No, takže uvidíme teďka, jak to bude fungovat dál, ale ten zájem i rodičů o to, aby se děti vrátily zpátky, protože jsme na to léta zvyklí, ten tam teda rozhodně byl jako stoprocentní. Že dítě má být ve škole. Nejen o výjimečných dětech jsme se povídali v našem podcastu Nové jedničce s paní ředitelkou základní školy Staňkova v Pardubicích Gizelou Kosteleckou a s mužem, který přišel za svět vzdělání, s Tomášem Blumensteinem. Já vám děkuji za návštěvu v našem studiu.